Čau, mé jméno Lutrasovi, dneska si jdeme zareagovat na nový Brawl Talk, co právě teďkon začíná. A jo, jdeme konečně na to, let's go. Nezapomeňte na like, odběr zvonečky samozřejmě a jdeme konečně na to. Nevidíte, nová sezona bude se něco ze strašidelnosti. Nějaký příběh, ale vypadá to fakt dobře jako rozpracovaně. Ano, jinak my na to, že měli něco s detektivem a jako jde vidět, že tohle asi sezona bude něco s detektivem. Zdravě o čem jako mastery, co právě tenhle Brawl Talk má být. Vítejte v Brotolku, yes, kámo, já jsem se na to fakt těšil dlouho. OK, to bylo fakt dobře, Star Rails. OK, zajímavý, OK. Já si, že to je asi nový brawler a celou nás tady ukazují jako kusy nového brawlera. OK. Jo, už tam vidím asi celou brawlera. Ale asi vypadá, že to asi bude ten, který se hodně objevoval na poustech před Brotolkem. OK, takže ty, co byl na jako poustech, tak on doopravdy bude nový brawler. Nice. Jo, asi tak, dneska byl detektiv prostě pas. Artie, co? OK, zajímavý, říkal se první, myslel, že Spark a Artie je nový chromatický brawler. OK, vypadá dobře. Dává má klasicky 1500 damage. OK, já to trošku nechápu, ale já se to nevohoupil, ale já se tam viděl, že v brawlerech je nějaká věc a jestli třeba, jestli se na něho dívají, tak dává damage. Já jsem to moc nepochopil. Jako bude se odozvat mi lepší překlad. Ale zatím to bude fakt dobře. Ultida. OK, má druhou nějakou postavu. To je na mě moc, já to moc nechápu. Jo, vždycky, když je někdo poblíž, tak to dává damage tomu, to okolo toho panáčka a ještě tobě to dává okolo damage. Takže pozor, nějaký teleport, tak zase nějaká gadget. Oni změnili tady trošku Brawl Talk, ale máme Chrismon RT, takže to je skin, co bude na konci Brawl Passu, asi chápu. A ten je, vypadá hezky, kámo. Co, jo, takže to klasický 30-30 gamu, nový skin, tady taky vypadá mega hezky. Asi je stejný. Yes, nový skiny. OK, už je tady vidím hezky. Elmai Orodomo, co to je za brawlera? Ale to asi vypadá, že mega vypadá hezky. Brawl Passu říkali, takže to asi bude Brawl Passu. Pak tady máme Bula. Ale kámo, ty skiny vypadají extrémně dobře. Piper. A tam má taky už si zastřelí nějaký, cože? Pak vypadá, že jsou detektivský. A tady má detektiva, tady máme. A Greye. OK, vypadá hustě. Co? Co to jsou za skiny? OK, vypadají to mega hezky skiny a jestli se nepletu, tak to je za Starpointy. Já doufám, že se nepletu, ale vypadá mega hustě. Popstar. Počkej, to je Frank, to je skoro jako Frank. Jo, Remodel konečně, jak Jessie dostala Remodel, tak ty její skiny nebyly, neměly Remodel. A jde vidí, že oni remodli konečně skiny u Jessie, tak to ne, tak na to jsem valili se prát. Bunny Penny taky dostala Remodel. Já ji mám koupenou i tuhle, tady dvě, takže konečně budeme nějakou nový. Co to je, Every Brawler? Co to je, kámo? Battle Card, co to je, kámo? Takže minimálně nově můžeme, co? Jo, takže když začne hrát, tak tady můžeme vidět každou Brawlera, každou prostě může se vytvořit vlastně Battle Card, chápu. Já to nechápu, kámo, favorite, jo, tady můžete vybrat i favorite brawlera, tak to je hustý. Takže trošku předělali, abyste mohli flexit, tak můžete předělat nějaký battle karty a te, jak vás budou vidět a tak dále, jako oblíbeno brawlera a tak dále. No, it's Willow, the second brawler of this update. Druhý brawler? To mi neříkej, druhý brawler v Brawl Talku, kámo, konečně. Ale ten vypadá neskutečně, to je asi nějaký, asi od Mortize, kámo. Kámo, to je extrémně dobré, jako animovaný. OK, nový mytický brawler, takže už se jako přes ty, bude to docela těžce, se to budeme získat. Protože už nebudeme dostávat zdarma věci. Háseč novej, OK. OK, já si jak Barley. Ale je s rozdílem, že to dává poison, chápu, chápu. Je ultina, co? To mi neříkej. My si prohodíme životy, ne, ne. Kámo, cože? What? My si prohodíme jakože hráči, tak to je extrémně zajímavý brawler. To je hustý, ale tím se bude fakt dobře hrát. A je má i klasický nový skin. Je skoro, že se říkat o Mastery. Jestli je na to, co se mega těšil. OK. Power points, credits, unique cosmetics. Takže my, každý máme Masteries a na každý brawler máme asi vlastní takhle, OK, jak v Brawl Passu, asi chápu. So, if we have 66 brawlers times 1750 coins equals a lot. Prostě strašně moc coinů a strašně moc věcí. Chápu, takže když vyhráme, tak dostane plus 5 tady nějakých nových, prostě star, prostě do toho a plus 7, OK, zase. A plus 10, plus 17, kámo, to je extrémní. Proč já to nechápu? Jo, čím dál jsem níž, tak to dává více těch, OK, chápu, chápu. Jo, takže ono to je i omezený, takže na den nemůžu, všechno, nemůžu jako neomezeně dostávat ty pointy a je to na nějaký den asi omezený. Nový title, co to? Creator the Night Player, co to je, kámo, to je na konci? Creator Night. You get the drama queen. A co to má dělat, kámo? Takže já můžu dát nějaký nový texty, nějaký prostě z nějakého brawlera, OK. Takže to je zase něco pro flex, chápu, chápu.
Jo, jsou nové mapy, ok. A yes, a tady ten bull bude u kreatorů zase, co jsou u Supercell, zase jaká soutěž. To mi neříkej, ono, se přidávají nový titly a tady ty takový ty speciální, kde přes tady nemůžeš zničit. Ok, zajímavý. A nějaký nový showdown game mod, ok. Vajíčka, aha, tak bude nějaký asi velikonoční event, ale co to bude dělat? Jo, takže budeme sbírat asi nějaký vajíčka a budeme dostávat nějaký asi odměny. Yes, takže to asi je dost Broutalku, za mě extrémní Broutalk. Konečně nový masterky, který se mega těšil. Trošku je zklamání s tím, že mohlo být jako lepší. Teď vám získávat, když máš win, tak máš nějaký. Já si to moc nepochopil, podívám se na jako bude stra, ale za mě mega fajn update. Pokud se ti něco video líbilo, tak se samozřejmě hoď like, taky odběr zvonečkem. A jo, těším se u dalšího videa z updateu z Brawl Stars. Tak jo, měj se krásně, u dalšího videa.